Erotický den. Dneska se podíváme do poradny. Píše mi Dan a píše mi, že by chtěl znovu získat svoji partnerku do vztahu. Tak jako, jak na to a jestli to vůbec jde a co s tím dělat konkrétního, to si řekneme v dalších minutách. Vítejte v Sex Café, jsem sexkoučka Gaja a dneska jsem zanořila opět tlapky do naší poradny a vytáhla tam dotaz, který mi píše Dan. Dobrý den, jsem po rozchodu, kdy moje ex-přítelkyně mě miluje, ale zároveň i nového partnera. A zjišťuju, i když se spolu bavíme a i když to nepřizná, že s ním trpí, co se týče vztahu a citově a duševně a podobně. Ale vyhovuje jí a je spokojená se sexuální stránkou, nicméně bych pro ní chtěl být zase atraktivní. Nějakým způsobem být pro ní něčím novým, co nemá jistého a tajemný. Prostě jí k sobě nenásilně přitáhnout. Myslíte si, že se dá na tom pracovat a pomoci mi? Já neumím moc takovou tu hru taktizování a podobně. Myslíte si, že je cesta, že jste schopná mi poradit? Milý Dané, já vaši situaci chápu a znám poměrně velkou řadu mužů, se kterými se setkám na svém semináři, jak funguje žena, kteří se vlastně pokoušejí o to samé, jo? Jednoduše zachraňovat vztah a možná se ho pokoušejí tedy zachránit o něco dříve než vy, v situaci, která už není takzvaně po 12. ale v podstatě jsou to rovněž někdy dost krizové situace. Víte, co je zajímavé? Před asi 2,5 lety deník Daily Mail uveřejnil studii ve spolupráci s institutem Relate. Jo, zveřejnil data ze studie. Oni dělali různé dotazníky, je to vlastně partnerský institut, takže se specializují na psychoterapeutickou a další podpůrnou péči o klienty a páry, kteří jsou v různých partnerských situacích. No a oni zjistili vlastně z těch dotazníků, potom když analyzovali ty data, že se snaží krizovou situaci ve vztahu dříve řešit ženy. Ženy chtějí o těch problémech hovořit, že je chtějí rozebírat a že častěji i vyhledávají terapeutickou pomoc, když tomu vztahu teče do bod. A také se snaží udělat mimo jiné i zdravotní revizi ve vztahu. No, muži oproti tomu vyhledávají pomoc, až když skutečně už ta loď jde ke dnu. Oni muži často ty drobné trhliny v plachtoví lodi vztahu vlastně nevnímají jako už přicházející krizi a často ještě stále jako vlastně nepovažují za problém. A ono tohleto samo o sobě vlastně predisponuje ten vztah k tomu, že když už ta žena přestane mít trpělivost a začne se s tím mužem rozcházet, tak on teprve si vlastně všimne, že se něco děje. Často je to i proto, že muži návštěvu terapeuta nebo nějakého jiného psychologa považují za své selhání, za slabost, za něco, co je činí zranitelným. A strašně neradi si tuhle situaci připouštějí. Přitom je zajímavé, jo, že podle studií 3/4 sebevrahů jsou muži. Je vlastně 3x vyšší množství mužů závislých na alkoholu. A 9 z 10 lidí, kteří trpí různými spánkovými poruchami, jsou rovněž muži. Takže možná bychom mohli říct, že muži rozhodně psychoterapeuta potřebují a 100% potřebují terapeutickou pomoc právě v situaci po rozpadu vztahu, kdy některé z těch záležitostí jako problémy se spánkem nebo inklinace k většímu požívání alkoholu právě můžou přerůst do nějaké větší spotřeby nebo do oblasti větších problémů. Dalším faktem je, že když se muži pokoušejí tedy ten problém ve vztahu nebo rozpad vztahu nebo nějakou jako velkou krizi ve vztahu řešit, tak opět tedy cituju z té studie toho Relate institutu. Většinou se snaží najít nějaké rychlé, účinné řešení, kterým to mohou opravit ten vztah, aby co nejdříve byl možný sex.
Možná to zní dost divně, jo, nebo dost příkře, ale je pravda, že tohle vlastně přivádí řadu mužů ke mně řešit svůj vztah, řešit svoje dovednosti, svoje potřeby pro to, aby byli pro svou ženu stále přitažlivými, zajímavými, aby vlastně oproti těm konkurentům, kterých je plný svět, měli něco navrch. No a nakonec je to vlastně přesně i to, proč jste mi, Dane, psal, že chcete být pro partnerku atraktivní, sexuálně přitažlivý, tajemný, zajímavý. No a řadu takových mužů jsem opravdu potkala na svých kurzech, jak funguje žena. Z názvu je jasné, že jsou určité podmínky, za kterých žena funguje mnohem lépe a i na ten sex se jaksi dostane mnohem snadněji. O tom se můžete tedy dovědět v onom kurzu. A určitě je dobrý ho absolvovat, pokud váš vztah není úplně v takové krizi. Nakonec se nám tam podařilo zachránit už pár vztahů v hodně nepříjemných situacích. Ale jaké řešení bych doporučila konkrétně vám, Dane, to si řekneme za chvíli v plné verzi našeho Sex Café. To najdete po registraci na stránkách www.sex-café.cz. Získáte plný přístup k našemu programu, jak do celého archivu, tak na týden vlastně k programu Sex Café zdarma. A za 99 Kč můžete sledovat náš program celé dva měsíce. Budete dostat inspiraci a informace o tom, jakým způsobem fungovat v rámci sexu, vztahu, jak ho inovovat, jak si zpestřit erotický život, i to tam najdete. Tak, my za chviličku, Dane, pokračujeme dál a povíme si, jak vlastně vaši partnerku možná trochu překvapit tím, že od vás konečně dostane to, co si přála předtím, a uvidíme, jestli to pomůže. A s vámi ostatními se těším, pokud nebudete sledovat dál náš program. Na viděnou příští týden ve čtvrtek.